Já, když za mnou přišli a viděl jsem poprvé 10 milionů na stole, já jsem ani nepochopil, že jsou pro mě za to, abych prodal akcie vodovodu a kanalizací. Protože město Vsetín v té době mělo nejvíc těch akcí. A já, když mě pak došlo, mě to nedošlo ani hned, že to chtějí dát, tam v těch 10 večer v té kanceláři mi to, jakoby ten člověk řekl, že to je za to, že... Tak já jsem mu řekl, víte co, ale tady na pokladně nikdo není, aby to převzal, víte. On se strašně smál. Jako oni přinesli 10 milionů. Ano, 10 milionů v tašce. A teda to už na podruhé. Oni první přinesli 5 a když se nic neudělal, tak se omluvili a přinesli 10. To, že to někdo dokázal prodat, no tak to byl buď hlupák, anebo korupčník. To nemá alternativu. Senátor Čunek je přesvědčen, že podobné praktiky, které se děly ve Vsetíně, probíhaly všude, kde se uzavíraly podobné smlouvy s koncerny. Korporace dnes v České republice ovládají přibližně 70% tržeb z vodného a stočného. Díky tomu odteklo do zahraničí z kapes občanů v platbách za vodné a stočné přes 30 miliard korun. Tyto peníze samozřejmě v odvětví schází. Skončili v zahraničí, kde jsme neodebrali ani kapku vody, kde města žádnou infrastrukturu nevlastní. Rozkradli všechno, kluci. Všechno. Všechno. Za těch 7 let? Všechno, ano. Všechno. Ale jak? Když to řeknete vy, tak je to pro mě něco jiného, než když mi to říká tamhle nějaký ne. Můj kamarád v hospodě, protože vy jako... Všechno rozkradli. Vy asi byste měli vědět, o čem mluvíte. Teď jsem říkal tady kamarádovi, jo. To, hele, oni třeba teď prostě prodávají pražský vodárny, jo. Praha. A to tak, že to, co je v zemi, ty roury, to, co praská, co se musí udržovat, to si město nechá. A ty početní stanice a ty přečerpávací, který nesou milionové zisky a který rozhodují o ceně vody, ty prodají soukromníkům. Co prodají, no. Malá domů. Čili my budeme platit, ty budeš platit ty roury a ještě budeš platit vodu. A někdo se na tom nabalíkuje. Už chápete, proč platíme stále více za vodu? Proč v odvětví, kde je třeba investovat, ty peníze stále schází? Proč voda stále zdražuje? Toto musí skončit. Končí to ve Francii, v Německu, jde to ukončit i u nás. Chcete vědět, co můžete udělat pro to, aby naše voda byla naše? Abyste za vodu platili jen to, co skutečně musíte? Pak klikněte dole na tlačítko a my vám pošlem informace, které vás, věřím, potěší.